Dobrý den, vážení příznivci kanálu Pajkolandia TV. Já vás vítám u dalšího dílu naší série OpenTTD. V minulém díle tady v této oblasti jsme měli problémy s vlaky, takže jsme tady postavili nový nákladní železniční koridor. Bohužel vlaky v tom druhém směru jezdí stále přes Jablonec nad Nisou, přes který jsme nechtěli. Ale nicméně, když přijíždějí, tak jedou po tomto koridoru. Za chvíli se možná podíváme, jak pojede ropa, kudy jede. Tady už sviští ropa. Aha, má poruchu. Tak nesviští už. Zde vidíme, že zboží jezdí neustále přes Jablonec nad Nisou. Ačkoliv tady má možnost se dostat i sem. Možná. Já jsem to tady nedostavil. Super. Takže akorát mě zaráží, že ještě v roce 2009 nemáme maglev. Ale ten přijde, nebojte se. Tam je můj cíl se dostat. Tak, nyní už by se mělo zboží dostat sem na tu kolej a nemuselo by jezdit přes tuto stanici. Uvidíme, kam pojede. Ten osobák jede stejně přes tu stanici, to nevadí. Zboží, uvidíme, kam pojede. Ano, jede ten. Tady jede další zboží. Aha, on ještě nakládá zase ten osobák. Ropa jede tady tudy, to vím, že tady tudy jezdí. No, zboží jede úplně někam jinam, než bych potřeboval, aby mi to... A ropa, vidíte, že už ropa používá tyto koleje opět jako průjezdné, takže což je v pořádku. Akorát tady nejsou další ropáci, jak jim říkáme. Tady jede jeden a další jede tady. Jezdí z depa, tady se to trošku asi ucpalo, že jezdí do depa, ale snad. No, je to svým způsobem trošku narážící, ale to nevadí. Tak, dnešním díle jsem přemýšlel, co bychom mohli dělat. A v dnešním díle si ukážeme, že sem vozíme ropu. A tady odsaď ropa putuje po této vlečce tímto dlouhým dvou lokomotivním vlakem sem k této rafinérii, kde odevzdává ropu tento vlak. A sem jezdí tyto dva vlaky, nebo tento dlouhý vlak se zbožím, tady naloží zboží, a vlak pojede zpátky. Vlak pojede zpátky a tady v Olomouci vyloží. Tak. A nyní tedy vidíme, že dřevo se tady vesele nakládá a k tomuto systému jsem přidal ještě tady někde jeden les. Měl být. Tak to je tady. Někde. Někde jsem stavil ještě odbočku do jednoho lesa. Nevidíte ho někde? A já ho nevidím teda. Jo, tady! Tady máme odbočku. Vidíte, že oba vlaky nakládají, seč můžou. Tak, a nyní tedy přejdeme k tomu, co jsme chtěli tady udělat. Tady jsem chtěl přivést tady železnici. Jo. Tady
Je tady dost cestujících. Má na to, že to je malé město, tak Heliferi tady docela vydělává. Akorát nevím, jak to mám udělat, protože oni mi nechtějí dát vydat povolení, mám dojem. Tak už se to urovnalo, tak už můžeme tady bombardovat jejich krajinu. Tak, v dnešním díle tedy zkusíme udělat toto. Napojíme tuto stanici a zkusíme to udělat takovým netypickým způsobem. Já jim to tady takhle srovnám. Tady to takhle srovnej. Jo, já to nemůžu srovnat, protože, jasně, protože tam je dole ta stanice. Můžeme si dát teď velkou průhlednou, nebo neprůhlednost. Aha, já jsem měl jinou funkci také, nakliklou chvilku. Tak já bych to udělal možná takto a tyto koleje povedou. Tak víte, že máme síť monorailu. Tady vidíte jeden ten z lesů, který vlastně nám produkuje dřevo a my ho odvážíme. Takhle, já to tady musím nějak vymyslet, vydržte chvíli, prosím. Jo, vidíte, že ropa opět přijela a zase odjela, velice rychle odjela. Tak a já to tady budu muset nějakým způsobem vyřešit. Tady to bude takhle na výšině, no nevadí. No musíme to nějakým způsobem vyřešit, aby jsme se dostali dále. Protože v dnešním díle opět budeme trošku víc stavět. Teďkon jsem přes vánoční prázdniny se musel spíš učit, než abych. Když jsem měl chvilku čas, tak jsem si zahrál jednu trochu Mazhinky. Na tu hru plánuju taky natočit nějaké další video, ale ještě taky další věc, že tento měsíc mám hodně věcí do školy, takže znáte to, každý asi zkouškový období. Takže stručně řešeno takhle, nevím, jak často co bude vycházet, jestli to mám v plánu natočit i Spintars Mad Runner, a které jsem dostal k Vánocům, a je to opravdu dobrá hra, mě to baví docela. Tak, ale do těchto dvou měst natáhneme, nebo tady ty tři města, ty budou mít tenhle ten monorail natažený. Jo, takže teďkonc tady v tom hutevníku po lesí bude konec této části našeho koridoru. Uvidíme, jak se to sem vejde. Já bych to udělal možná takhle, že to by bylo rozumné. A chtěl bych, aby to nádraží bylo tímto směrem a bylo minimálně čtyřkolejné. Odmítla vydat povolení. No. Zkusíme místní zprávu. Příšer nemáme. Jo, chápu. Otázka zní, jestli budeme, když podplatíme, jestli velmi slabé. Vidíte, změnilo se to na velmi slabé. To byl riskantní úkrok. Ale uvidíme, jestli odmítá vydat povolení. Tak ještě je moc brzo, takže ještě možná bych zkusil jednou podplatit. Máme slabé, já vím, že podplácet by se asi nemělo,
ale nicméně. A už můžeme, vidíte to, akorát já jsem postavil, protože jsem viděl, že tady to je z kopce, no, takže tady postavíme jenom asi, aha, odmítla vida povolení, nevadí, tak aspoň základní stanici budeme mít a když tak někdy to tady budeme moc rozšířit, ale ono není moc tady místo, kam to rozšiřovat. Tak, dáme si X-kem, dáme průhlednost, natáhneme to, vidíte, že už můžeme zase nový most, koukneme, maglev ještě nemůžeme. Nevadí. Takže teďkonc stejně do budoucna bych to viděl tak, že veškerou železnici a monorail změníme na maglev, ale to hodně v daleké budoucnosti. Vlastně s úkolem mým, já bych chtěl, aby jsme toto dohráli, tuto společnost vedli úspěšně, či méně úspěšně, do roku 2050. Máme 2010, takže ještě 40 let minimálně. Ale uvidíme, jak se mi bude chtít a jak budu mít čas. Třeba bude vycházet neustále tato série. Uvidíme. Nemám to předem naplánované, ale musím konstatovat, že už jsem si připravil, už mám připravenou vlastně hru, kde jsem začal pomalu, lehko, vážně s těmi českými, protože na začátku si musíte obrovské množství peněz jakoby zajistit, abyste mohli kupovat český vlaky, protože oni jsou opravdu drahý. Dražší než, je to těžší prostě, než s těmahle herníma grafikama originálníma. To nevadí. Takže každopádně tady jsme dodělali tuto trať, mini trať, i když nevím teďkonc, jestli už tam jezdil nějaký osobák. Když tak vypravíme, tady někde by mělo být depo. OK, tady jak jsem to předělával, tak tady depo jaksi chybí. Depo jaksi tady chybí. OK, takže to napravíme. Tady dáme elektrifikovanou železnici, dáme tady depo, ať si můžou zajet v pohodě všichni do depa. Možná, že bychom mohli. OK, tady se to nenapojí, protože tady. Takže možná bychom mohli tady udělat depo a tady uděláme depo. Tady fakt není depo, tady taky není v Olomouci depo, no teda. A tady koukám, se zničil les. Aši. Tak, hele, víš co, přeskočit, odvez to. Až po lesí, se zničil les. To je škoda. Tak. Až ho tady uvidíme, kde pak je. Kde je? Jo, teprve vyjíždí. Tak, on to vyloží a pošleme ho do depa, ano, takže tak. Tak, a teďkonc další věc, kterou jsem chtěl teda udělat, osobák. Počkej, tady je nějaký osobák. Uděláme nový osobáky, nový vlaky. Tak, dáme tam poštu. Poštu. Dva vagóny. A cenosti. Tebe jsem chtěl poslat do depa. Zajď do depa. Jo, ale ty nejseš vyloženej. Tak to sorry. Tak. Tam jezdí tady ty.
Teď kam jezdí tady ty... Moment, já se jenom podívám, co mají v záznamech. Do Prunhanov Polesí. Dobrý, takže nebudeme rušit ty vlaky, který to tady překládají na monorail. Tak, prosím tě, a jeď do depa, jo? Tak, a ty? Tak, a ty? Kde pak seš? Tady? Depě. Takže ty pojedeš. Do. Takže když seš tady v tom depě, tak pojedeš sem. Pojedeš sem. Pojedeš sem. Pojedeš sem. A pojedeš. Pojedeš zase sem. A teď konc pojedeš semka. Tady Olomouc. Tady se otočíš. Můžeš se tady otočit, můžeš. Super. Tak Olomouc. Nebudu ti dávat znova. A tady. A i máš konec. Takže takhle. Tak, klonovat vlak. Boom. Ještě dvakrát. Tak. Tak tady ten je zastavený, tak ho prodáme. To je škoda, no, že se tam zrušil ten les. Nevadí, naposíláme je za sebou, oni... A vidíte, přijíždí sem další uhlí. Další dřevo. A nevím, proč nejdřív se jedou otočit a pak to teprve vykládají. Ale to nevadí. Tak, jinak doufám, že tady ten les funguje, tady taky funguje ten les. Zatím, takže to je v pořádku. Tak, a teď konc teda budeme stavět, tam to bereme tak, že to máme tak nějak postavené. Dáme tady 4 kolejnou, asi 7. Dáme tady takhle. Aha, tam má Heliferi, tam má přístav. A my tam nemůžeme, jo. Tady je budova zase nějaká. Tak bohužel až tady vlastně. Tak, nevadí. Tak, tady. Poté bude stanice. Tady pojedeme sem do Krumlova. A tady jsou další dva lesy. Uvidíme, uvidíme. A je to tak blbý místem, jo, že nevím, jak to tady přemýšlím. Hele, tady uděláme takhle, tady uděláme z hlaví už tady odsáď. Natáhneme mosty. Moment, já si dám zase opět, abych je měl takhle krásně v rovině. 3 a kde bude čtvrtý? Tady dáme čtvrtý. Tudíž tady to bude takto, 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 jo, tady jsem to podělal, omlouvám se, takto, takto, a tady mohlo být z hlavy klidně uši tady jakoby redukováno, ale... My to uděláme takto, jo, to by se dělo. Tak, a tady v Rakovníku, tady dáme nádraží asi na tento konec města. Dáme tady klidně zase 4 kolejné. Jo, aha, tam má zase Heliferi. Jo, super, chápu. Tak co kdybychom to dali, je potřeba plochá země, kde je zase, jo, tady zase je. Takhle, tak,
tady uděláme jen tak kosmetickou úpravu, takhle, tak, brakovníku, a brakovníku bude konečná toho maglevu, monorailu, jo, možná teda, pokud se nerozhodnu jinak, může se stát, že se rozhodnu jinak, nebudeme to, takže, nejlepší by bylo, když na to tak koukám, tyhle ty dvě města spojit takhle a tohle připojit a tady bych měl možnost ještě dál jakoby expandovat sem a sem do těle těch měst. No. Takže já bych to možná i tak udělal, člověče. I když jsem chtěl, aby to byla jenom jedna tráť, tak tady uděláme kompromis a uděláme tady takto. Tady to uděláme takto a takhle, tak a teď konc. Tady dáme návěstidla, ne takhle, tak a tady vlastně bych potřeboval udělat ještě takto a teď konc uvidíme kouzlo, takže teď jsem se do toho docela zamotal, takže pojďme si to ukázat. Tady bude příjezd od toho jednoho města, takže tady bude takhle příjezd. Tady bude druhý příjezd, tady to bude odjezd a tady to bude odjezd. Jo, dobrý, máme to, dobrý. Tak, jo, je to jasné, ne, máme to ještě špatně, tady musí být x-ko samozřejmě takhle, tady musí být x-ko i tady, takže tady musí být posunuté návěstidlo, anebo posunuté návěstidlo prostě, tady musí být. Takhle, takže tady na všechny koleje se dostanou každým, takže takhle a tady to bude řešeno tak, že tyto koleje budou pokračovat takhle obě, protože to bude dvoukolejná tráť samozřejmě, protože je to vysokorychlostní model železnice s jednou kolejí uprostřed a proto se budeme snažit i co nejrovněji to jakoby výst tu železnici a poté tam dáme opět zase návěstidla po jednom čtverečku. Tak, dobře, teďkon jsme tady překonali takhle cestou. Tak, teď konc. Tady dáme takto a budeme to vlastně, tady to uděláme tak, že tuto stanici protáhneme, určitě ji protáhneme a uděláme tady stejnou habaďůru do budoucna, aby jsme to měli připravené, takže tady budeme mít připravené takhle a nyní teda tato kolej bude výjezd a tato bude příjezd a já bych to možná ty koleje bych o jeden čtvereček posunul, že bych to udělal tady, aby jsme to měli opravdu připravené na ten případ, že se tady udělá ta druhá větev té trati někdy v budoucnu. Nevím, proč tady je to tady nepotřebujeme mít. Takhle a teda teď konc takhle, ale tady by to mělo být. Mělo být takto řešeno.
takhle, jo, a budeme mít tady stejný. Tak, tady zasadíme pár stromečků, takhle. Tady taky uděláme lesek, tak, je, já jsem zrušil farmu, dobrý. To je dobrý vědět. Nevadí. Farma se postará o to, je, to jsem udělal trošku hustější. Tak, dáme opět tyto návěstidla, nastavíme tady rosteč číslo 1 a tady to uděláme takhle, takhle a natáhnem, takhle a natáhnem, takhle a natáhnem, tak, no tak, no tak, takhle a natáhnem. Je, tady jsem to udělal špatně, takže já to musím takhle a přetáhnem a ono se to spraví. Tak, já si dám s dovolením tento pohled, takhle, takhle. Ano, tam nakládaj. Nakládaj ti tam, no. No. Takže. Takže takto. Tak to máme jednu kolej a teď budeme řešit tuto kolej. Takto to vyřešíme a tady takto. Tak, tady dáme zatím tyto návěstidla, protože se musí otáčet ten vlak. Tak, a tady dáme, tady to uděláme, tady odsaď, takhle, jo, pardon, jsem se spletl. Takto. Takto, tady taky ještě to můžeme natáhnout, prakticky až sem, takhle před ten vjezd. Takto sem a tady takto a natáhneme, tady takto, natáhneme. Tak, vidíte, že už to máme tak nějak udělaný, akorát tady nebudeš, tady budeš ty a ty. Tak, a nyní můžeme konstatovat, že první část této dráhy je hotová. Takže já tady koupím v depu, koupíme nový vlak, dáme Millennium. Nic. Aha. Millennium koupíme. Jo, to je takhle. Jednotka. Super. Cestující pošta dvakrát. A cenosti. Ještě bych tam nadspol dvakrát. Raz, dva. Máme šest. Dělal jsem na sedm, myslím. Tyto nádraží jsou dělaný, takže takhle, tak a ještě naklonujeme, jeden pustíme, šup, ty přeskoč, tak a jeď, a oni se stejně dojedou brzo. Tak, super, takže to máme, teďkon výstavba monorailu a uděláme tu druhou větev. Tato stanice bude mít opět tyto rysy, takže bude mít tady takhle dvě koleje odjezd přijezd. Uděláme to teda trošku jinak asi, protože tady budou dva odjezdy a dva příjezdy budou zde.
Takže tady uděláme most, který povede asi až sem na ten kopec zatím. Ano, určitě dáme ano. A zde bude odjezd jeden, bude tady. Takže tady si označíme odjezd. Tady si označíme odjezd. Tady bude příjezd od tohoto města, takže tady bude tento příjezd. A tady z druhé strany si označíme nebo uděláme takhle. Bude přes most vedený příjezd od tamhle toho města. Takže tady bude příjezd. A nyní teda já se s vámi rozloučím, protože už jsme naplnili čas, moment, já můžu vlastně tuto kolej, můžeme takhle zlikvidovat a může být vedená jenom sem podsaď, nemusí být vůbec pod tím mostem vedená. Takže já se s vámi rozloučím a mějte se krásně a zase příští týden u této naší série. Na shledanou.